Prima uvádí nejúžasnější hotely světa. New Yorkské hotely. New York. Město, které nikdy nespí. Přes trauma z 11. září 2001 město nestratilo nic ze své legendární energie. Centrem Velkého jablka je Manhattan, kde je situováno nejvíc atrakcí a samozřejmě i hotelů. V New Yorku se luxus rýmuje s prostorem a nerušeným výhledem na panorama města a Hudson a East River a s bydlením na místě, které je momentálně v módě. New York je odjakživa místem, které chtějí lidé navštívit. Částečně to souvisí s tím, že jsme největší bránou do Ameriky. Co se příletu letadel a příjezdů lodí týče, nejvíc návštěvníků Spojených států dorazí přes New York. V loni všechna naše letiště, máme tu tři, LaGuardia, JFK a Newark, dohromady přivítala přes 100 milionů návštěvníků z celého světa, což je úžasné. Je to úžasný výkon. Na křižovatce 7. Avenue, Broadway a 42. ulice leží Times Square, pravděpodobně nejznámější místo v New Yorku. Náměstí je pro New York stejným symbolem jako Champs-Élysées pro Paříž a je snadno rozpoznatelné podle obrovských neonových reklam a televizních obrazovek. Každý turista ho musí vidět a New Yorkčané sem přicházejí přivítat nový rok. Na Silvestra 2000 se tu sešly 2 miliony lidí. Zkrátka, bydlení na Times Square je očividně nákladné a přece se jeden z nejslavnějších majitelů hotelů v Americe, André Ballas, rozhodl otevřít právě tady hotel Cutie. Pro vás neinformované, André Ballas je, nebo byl podle toho, které časopisy čtete, společník herečky Umy Thurmanové. Ale soustřeďme se na tento konceptuální a typicky newyorský hotel. Průvodce nám bude dělat sám André. Chtěli jsme, aby recepce působila jako stánek, jako třeba na nádraží, nebo typický kiosek z Times Square. Takže recepční pult je navržen jako stánek. Je odtud vidět na ulici a zvenčí udržuje tradici Cutie, tedy na zapřenou. Ve 40. letech 20. století psával slavný sloupkař Walter Winchell svůj slavný sloupek. A kdykoliv do města přijela nějaká celebrita, zvlášť na Times Square a do divadelní čtvrti, vždycky psal, že ten a ten, Rock Hudson, byl tady na Cutie, což anglicky znamená na zapřenou. A taky jméno Cutie pochází z toho legendárního starého sloupku. Původně jsme dokonce uvažovali, že možná, jako v Evropě, zavedeme hostel nebo penzion se společnou koupelnou. Jenže se ukázalo, že to v New Yorku nebude příliš populární. Ale z toho vznikl nápad s bazénem, saunou a párou. Chtěli jsme něco jako lázně, kde byste měli pohodlnou koupelnu přímo na pokoji, přičemž by v hotelu bylo i toto vybavení. A tak je ústředním bodem v Cutie bazén a sauna v místech obvykle vyhrazených pro halu a salonky. Na přestavbu původní 16-patrové kancelářské budovy si André Ballas přizval světoznámou architektku Lindy Royovou. Práce této rodilé Jihoafričanky můžete vidět od Aljašky po Okavango v Africe. Její práce byly k vidění i v Muzeu moderního umění a patřila k týmu architektů pověřených přestavbou pozemku Světového obchodního centra po 11. září. Tentokrát dostala za úkol nacpat 140 pokojů do poměrně malého prostoru.
Všimli jsme si, že spousta přátel, zvlášť mladých lidí, cestuje ve skupinách. Tak jsme si řekli, že bude fajn mít palandy, protože jsme věděli, že v jiných hotelech si přátelé často zabukují pokoj a potom se tam snaží přespat dva až tři lidé. Tak jsme si řekli, co se opravdu rozšoupnout a mít pokoj se dvěma, třemi, čtyřmi palandami, ať může být v pokoji víc lidí, čímž se také sníží cena. Takové cestování je zábava. A jsme uprostřed jedné z nejrušnějších restauračních čtvrtí. Tak nás na začátku napadlo, že místo, abychom zřídili další restauraci v hotelu, můžeme si dovolit opravdu dobrá vybraná menu z restaurací s donáškou. Většina hostů tady zjistí, že si může nechat doručit jakékoliv dobré jídlo přímo na pokoj a rychleji a bude kvalitnější, než kdyby bydleli v některém velkém hotelu jen pár bloků odtud. V každém případě se sem nejdete předspat. Naopak můžete pár kil schodit kolem bazénu nebo v něm. Každý večer QT najímá diskjokeje, který pouští nejnovější hip-hop a další oblíbená hudební čísla. Když už jste v New Yorku, měli byste se cítit jako v New Yorku. A jeden ze způsobů je přivést určitý společenský život do hotelu. Úkol splněn. QT se stal jedním z kultovních nočních podniků, kde můžete strávit večer klidně v bikinách, což je dokonce i na New York vzácné. Muzikant Moby je jedním ze stálých hostů. A tak pro možnost setkání s hvězdami nebo jenom jako příprava na dlouhou newyorskou noc je naprosto nezbytné smočit se v QT. Noční hotel v New Yorku se mu nic nevyrovná. Je nesmírně divadelní a gotický a dekor je dokonale černobílý, ale pokud si chcete v klidu odpočinout, nebudete chtít bydlet tady. Jestli narazíte na jeho webovou stránku, překvapí vás fetiš a lehkovážnost místo cen pokojů a ubytování. Už když se nalogujete na síť, vidíte, že to nebude typický hotelový zážitek. Times Square vděčí za své jméno novinám New York Times, které si tu v roce 1904 zřídili své sídlo. V okolí začalo být pořádně živo. Na nedaleké Broadway vznikala divadla a kabarety. Od roku 1910 s ní začala být spojována jména jako Charlie Chaplin a Fred Astaire. Dodnes se muzikály jako Cats stávají úspěšnými broadwayskými legendami. Tato divadelní atmosféra neunikla ani návrháři Marku Zeffovi, který dostal za úkol vytvořit tady něco nového. Knight stojí přímo naproti QT a nahradil starší, menší hotel postavený ve 20. letech minulého století. Aby se odlišil od konkurence a stal se ve městě hitem, Knight musel zasadit inovativní ránu a Mark Zeff nešetřil silami ani penězi. Inspirací pro Knight Hotel je samotný New York. Celý motiv se nese v černobílé. Je velice gotický, ale zároveň je velice šik, elegantní a nesmírně módní. Gotickou a současnou elegancí se návrhář nechal unést. Taky si hrál se slovy jako noc a rytíř, které se v angličtině liší jedním písmenem. Vítejte v hotelu s lehce sadomasochistickým nádechem. Když jsme to tu navrhovali, představa byla, že jsme uprostřed Times Square. A já chtěl vytvořit něco, co bude jako staré panské sídlo.
No, místa tu moc není, budova není velká. A tak přišel nápad vytvořit bláznivou rodinu jménem Knightovi, tedy rytířovi. Je to velice kultivovaný muž s manželkou a praštěnými dětmi. Černobílá měla taky navodit atmosféru starého gotického domu, něčeho vzrušujícího. Většina hotelů je barevná a my jsme považovali za dobrý nápad vytvořit tohle sexy místo. Naše společenské aktivity se konají ve vstupní hale. Takže když přijdete večer, nevíte, jestli je to prostě módní klub nebo hotel. Krásně to zapadá do nočního života i do pobytu v hotelu. Návrhář pečlivě vybral nábytek. Kdo má rád styl 40. let, byl by z některých vzácných kousků nadšený. V hale se kožená křesla od Eileen Grayové spojují s portugalskými keramickými lampami z té doby. Každý pokoj má číslo a každé číslo má svůj malý film, takže na dveřích máte, řekněme, pokoj 24 a to je legrační malý film. A pokoje, kde se může kouřit, na sobě mají kouř. Takže tu máme spoustu legrace a je to taky součást značky, víte, jako identita tohoto hotelu. Mark Zeff se snažil vytvořit poměrně malý prostor se skutečnou identitou. 72 pokojů a apartmá mají jednu věc společnou. Tapety s velkými proporcemi a koberce s gotickými písmeny. Je to zvláštní, občas děsivý vesmír. Některé pokoje dokonce ani nemají okna. Tady jsme se znovu rozhodli zůstat u černobílé. A opět používáme staré kousky. Tohle je ze 40. let. Tohle je Charles Eames. Tady opět Eileen Grayová. Ne, omlouvám se, to je Corbusier, další skvělý Francouz. A jednotlivé kousky jsou opět směsící moderních a starožitních. Tady je umění, které jsme vytvořili z fotografií. Tady jsme nahoře v ložnici. Tahle ložnice se liší od všech ostatních, protože je v podkroví. Takže jsem ji udělal jednoduchou. Vlastně zcela bez ozdob. Něco jako střešní byt uprostřed Times Square. Uvolněná atmosféra s moderním humorným nádechem. Kulaté postele se točí, což přináší opojné zážitky. Jde o to, aby to tu působilo mladistvě a jako v podkroví, ne okázale a bohatě. A to je překvapení, protože zbytek hotelu je takový, tady je to přesně naopak. Výhled z Knightu je úžasný, ale když roztáhnete závěsy, vidíte celé město. A o to nám šlo, jsme přímo uprostřed Times Square. I ve sněhu si terasa drží své kouzlo. Je to taky přepych dívat se na New Yorkčany spěchající rušnými ulicemi sem a tam. Vysoko v tomhle moderním zámku se nadchněte a vnímejte jedinečnou atmosféru města. Hotel Alex na východní 45. ulici, také na Manhattanu, stojí v ještě konzervativnější části Midtownu, protože jste na území Spojených národů, ale je to velmi elegantní nemovitost. David Rockwell, známý architekt a designér interiérů, vymyslel všechny interiéry hotelu a Marcus Samuelson, asi nejoblíbenější newyorský šéfkuchař švédsko-etiopského původu, má na povele Ringo, což je restaurace a taky velice oblíbené místo pro gurmány.
Stále jsme v Midtownu, což spolu s Uptownem a Downtownem jsou výrazy, jimiž Newyorčané popisují svoje město. Díky obdélníkovým blokům a dlouhým třídám je hledání cesty hračka. A na pomoc tu máte vždycky v dohledu nějakou slavnou budovu. Midtown je jich plný, Spojené národy, Central Station, jedno ze dvou hlavních nádraží a pochopitelně Empire State Building a Chryslerova budova. Alex je první hotel postavený po 11. září, a to na ideálním místě v obchodní čtvrti a přitom v blízkosti mnoha turistických atrakcí. Je to zcela moderní 33-patrový věžák se skrytým nenápadným kouzlem. Kdybych musela hotel popsat, nazvala bych ho moderní klasikou. Nábytek je moderní, ale taky uklidňující a přepichový. Všude je tmavý bambus. Použili jsme světlé barvy jako slonovinu a zemité tóny. A snažili jsme se vytvořit opravdu uklidňující útočiště před městem po skončeném dni. Restaurace se jmenuje Ringo, což je japonský jablko, jako velké jablko. Ringo se rychle stalo jednou z nejvyhlášenějších restaurací ve městě, hlavně díky šéfkuchaři Markusovi Samuelsonovi. Tento kuchařský génius studoval u slavného francouzského šéfkuchaře Georges Blanca v Lyonu a v roce 2003 byl vyhlášen nejlepším kuchařem New Yorku, když mu bylo teprve 33. Je taky nejmladším šéfkuchařem, který získal 3 hvězdičky od žádaných New York Times. V Ringo se rozhodl omladit tradiční americké pokrmy. Spolu s japonským šéfkuchařem Shigenorim Tanakou míchá japonské, americké a další mezinárodní speciality s dechberoucím úspěchem. Na jídelním lístku je gazpáčo s ananasovým šerbetem, uzené hovězí z Kobe s čerstvou zeleninou a sushi foie gras s melounem. Kdo říká, že v Americe nejsou gurmáni? Vlastně máme v restauraci 2 kuchyně. Máme tradiční formální sushi kuchyni a potom máme americko-evropskou kuchyni. Děláme koblihy se zeleným čajem, podávané se zmrzlinou ze zeleného čaje a džemem. Tady v Ringo je to naše typické jídlo. Hodím je do oleje a opeču je z obou stran. Nožem do nich udělám otvor. Na téhle straně. A potom vezmu náplň z mascarpone, ze sladkého mascarpone se zeleným čajem a nacpuji doprostřed. Teď koblihy obalím, až jsou hezky suché. Rozmáznu. Položím. Vezmu koblihy a okraj vložím do vaječného krému. Tři koblihy s krémem docela stačí vyvolat lehkou ospalost. Tohle je obývací pokoj v podkroví v Alexu. Hotelový nábytek navrhl americký architekt David Rockwell. V každém apartmá je jeden takovýto roztomilý stolek. A my do těchto Rockwellových stolů schováváme sladkosti, abychom probudili to dítě, které je v nás všech.
Tady v podkroví jsou dvě ložnice a dvě koupelny. Tohle je v Alexu typická postel. A tady je malá ložnice a potom je hlavní ložnice, která je prostornější a má krásný široký výhled. Výhled na East River. Všechen hotelový nábytek je přirozený a zcela originální. Tohle je roztomilý stolek, kterému říkáme K-noční stolek, protože má kolečka, takže se z něj může stát roztomilý noční stolek pro sklenici vína, knížku, obrázek, pizzu nebo něco k zakousnutí. Nebo laptop. Takhle. Taky máme úchvatný výhled na Chryslerovu budovu, East a West Rivers, Spojené národy a úžasnou velkou terasu. Máte tu pocit jako v soukromém podkroví na nebi. Jsme přímo uprostřed Midtownu na East Manhattan s nádherným výhledem na East River a před námi to je Doug Hammarskjöld Plaza, kancelářská budova a dál jsou Spojené národy. Jsou jenom dva bloky odtud. A tamhle stojí, i když máme slunce přímo za ním, krásný orientační bod, Chryslerova budova. Bez níž není New York New Yorkem a každý, kdo tu bydlí, ji chce vidět. Na našich ložnicích je skvělé to, že když si skoro ve všech pokojích na straně do 45. ulice lehnete do postele a podíváte se z okna, vidíte nad sebou zářit Chryslerovu budovu. Hotel na Rivingtonově stojí na Dolní East Side, což je jedno z největších míst s nočním životem v New Yorku. Je trochu náročnější než masná čtvrť. Meatpacking District je obklopený okázalostí a zase na Dolní East Side spíš uslyšíte dobrou nezávislou kapelu. Je tady dostupné a přitom moc dobré cizokrajné jídlo. Je tu pár extra parádních restaurací a je to místo, kam chodí mladí. Dolní East Side poblíž Brooklynského mostu je jednou z nejcizokrajnějších částí Manhattanu. Poblíž je čínská čtvrť a malá Itálie. Je to staré dělnické prostředí, zachovala se tu spousta typických budov z červených cihel. Nenechte se ale zmást stavem některých zdí. Dnes je to velice módní a bohemské bydlení. Od roku 2004 stojí uprostřed těchto budov mrakodrap nepodobný všem ostatním v okolí. Hotel na Rivingtonově ulici. Vzhledem k okolní krajině máme úžasnou architekturu. Jsou tu typické pěti- a šestipodlažní obytné budovy. A potom máte uprostřed Dolní East Side 20-patrový skleněný mrakodrap, což přináší obrovský architektonický rozdíl. Rivington nemůžete přehlédnout. Zvedá se k obloze nad zbytkem čtvrti. A pokud by to nestačilo, jeho design je ultra současný a je samé vizuální překvapení. Stačí vejít krytým vchodem nebo spíš vajíčkem, které slouží jako vstup. Tohle je hlavní vstup do hotelu. Původně ho navrhl holandský architekt Marcel Wanders. Původní návrh vchodu představoval vázu. On to nazval vajíčkovou vázou. A na ten tvar přišel tak, že hodil vajíčko natvrdo do kondomu, čímž vznikl tento tvar. Potom ho nafoukl do patřičné velikosti a máme tu hlavní vchod do hotelu. Celý tento prostor navrhl Marcel Wanders a jeho koncepcí bylo vytvořit spojení starého s novým.
A tak vytvořil tento velice moderní, nízký nábytek, samé čisté linie. A potom to rád míchal s prvky, jako jsou tato křesla, kterým byly vzorem starožitnosti. Tapety jsou ve skutečnosti dělané na zakázku. Každá má vlastní šestihrana. Skoro jsme je tam lepili jako poštovní známky. A tapeta, Marcelova koncepce tapety, byl tento staromódní vzor, ale novinkou byl ten šestiboký tvar. Tady je Thor, hotelová restaurace. Koncepce je spojení různých věcí, okolí a všeho, co ho spojuje. Takže Thor má opět nízký moderní nábytek, čisté linie a dokonce míchá staré s novým, se starými židlemi, dřevěnými židlemi. A důležité bylo přimět všechny zvednout zrak ke střešnímu oknu, protože je skvělé sedět v této moderní, nové restauraci a dívat se na všechny ty činžáky, na dolní East Side se starými požárními schodišti. Opět je to směsí architektur staré a nové. Teď jsme v hlavní hale hotelu. Záměrem koncepce tohoto podlaží je, aby dole zůstal bar a restaurace, ale oddělené od vstupní haly. Takže, jak vidíte, oba návrhy fungují dobře. Oba jsou moderní, se zajímavými prvky. Nábytek má opět čisté linie. Tento lustr je vyrobený na zakázku. Navrhl ho architekt Marcel Wanders a Swarovski, společnost, která křišťál zpracovala, byla jeho návrhem osvětlení na míru natolik nadšená, že se rozhodla umístit ho tady, v hotelu. Je to krásné, je to lesklé, je to drahé. Je to New York. Pro pokoje si hotel přizval slavnou architektku a návrhářku Indii Mahdaviovou. Na salonu Maison Eojet v Paříži v roce 2004 ji zvolili návrhářkou roku. Umí stejně dobře navrhovat nábytek, jako využívat prostor. Rivington není její první hotel. Pracovala už na Condéze v Mexiku a Radnici v Miami. Podkroví je fantastické. Tady nahoře u nás bydlí spousta celebrit. V podkroví pořádáme úžasná soukromá party, uzavřené oslavy narozenin a podobně. Je to velmi romantické, takže máme spoustu hostů, kteří sem přijíždějí na líbánky. Kvůli nádhernému výhledu na město propadl hudebník Moby zcela kouzlu podkroví. Jen se podívejte na jeho album, příhodně nazvané Hotel. Fotky dělal z tohoto apartmá, když byl hotel ještě ve výstavbě. Velká okna vám umožní sledovat okolí. Rivington myslí na všechno. Vedle minibaru si můžete koupit dalekohled. Atmosféra je samé sklo. Atmosféra je vizuální. V hotelu nejsou žádné pokoje bez výhledu. Kdykoliv se podíváte z okna, něco uvidíte. Jste na třetím poschodí, vidíte procházet souseda. Jste na 19. poschodí, v podkroví máte panoramatický výhled na celý Manhattan.
V New Yorku se hodně rozvíjí styl nezávislých turistických butiků. Jedním z důvodů je, že pro nemovitosti nevyhledáváme nezastavěnou půdu. Když chceme postavit něco nového, obvykle to znamená strhnout něco starého nebo zrenovovat stávající budovu. Pro zájemce o architekturu je New York nikdy nekončící hostinou. Budovy ve stylu Art Deco stojí bok po boku s obrovskými poválečnými mrakodrapy. Naproti Madison Square na křižovatce Broadway a 5. Avenue stojí zavidění Flatiron Building kvůli svému jedinečnému trojúhelníkovému tvaru. Kromě Central Parku je zeleň na Manhattanu vzácností. Mít možnost posedět si v parku na lavičce je příjemné. Zkuste to v nedalekém Bryant Parku, který hraničí s American Radiator Building, ve kterém je nyní hotel Bryant Park. Hotel je historická budova, je to zdejší mezník. Upravil ho David Chipperfield. Je to londýnský architekt a vytvořil to, co označujeme za současný luxusní hotel. Výjimečné na něm je to, že vypadá jako svatební dort. Nahoře má samou terasu. Což by bylo u kancelářské budovy skutečně plýtvání místem, ale na hotelu je to příjemné, protože máte v celé budově 16 různých teras a je skvělé, že na horních podlažích můžete z pokoje nebo apartmá vyjít rovnou na terasu. Budovu v roce 1924 navrhli Raymond Hood a John Hovels, architekti stojící za Raidovo City Musical Hall. Díky černým cihlám působí mohutně, což podtrhují gotické ozdoby původně natřené zlatou barvou. Tuto budovu New Yorkčanům dobře známou učinila nesmrtelnou malířka Georgia O'Keeffeová svým obrazem, který je ve Spojených státech vysoce ceněný. Většina luxusních hotelů byla tady ve Spojených státech poměrně tradiční. Proto je velmi neobvyklé, že jsme zřídili hotel minimalistický, moderní a čistý. Jsou tu jen bílé stěny, žádné tapety. Je tu jen pár koberců, všude jsou dřevěné podlahy a pro cestující veřejnost je to něco zcela jiného, než na co je zvyklá v luxusním zařízení. Během slavného módního víkendu do hotelu vpadnou tvůrci a modelky. Proto je tu víc prostoru pro ty, kdo si sebou berou všechny své šatové kreace. Máme jenom jeden střešní pokoj. Když vystoupíte z výtahu, je vidět, že se opravdu jedná o jediný pokoj. Budova je terasovitá a horní část vypadá jako svatební dort. Střešní pokoj je na horním podlaží a na tomto podlaží je jenom tento jeden pokoj. Čím výš vyjedete, tím lepší máte výhled. Ve 103 metrech nad zemí máte fantastický výhled na symbol impéria Empire State Building. Nábytek je zvolený jednoduchý, minimalistický, nezabírá celý prostor, takže pokoj působí otevřeným dojmem, je tu plno světla. A byl navržený hlavně pro módní tvůrce. Nijak se netluče s dalším použitým designem. Tohle místo by rozhodně udělalo radost Carrie Bradshawové a jejím módním kamarádkám ze Sexu ve městě. Tento seriál líčí New York dokonaleji než ostatní. Skoro čekáte, že na děvčata narazíte v hale, a nebo ještě lépe v baru. Cellar Bar je jako pod sklepem. Je obrovský, spousty svíček a otevírá pouze večer. Je to skvělé místo, kam se lidé chodí po práci pro návrhářské společnosti odreagovat. Na první pohled vypadá Cellar Bar jako středověká mučírna, ale tady se mučí rozkoší. Můžete popíjet koktejl ve skvělé společnosti a do toho vám disc-jockey pouští vaše oblíbené melodie. Zkrátka, Cellar Bar je dobré místo, kam zajít, když si plánujete návštěvu New Yorku.
A pokud po koktejlu hledáte dobrou restauraci, nemusíte chodit daleko. Hotelová restaurace Koi je o poschodí výš. Usoudili jsme, že když máme hosty od módy, potřebujeme módní restauraci. A tak je Koi ovlivněná Asií. Koi, to je sesterská restaurace losangeleského Koi, která je velice oblíbená mezi mladými lidmi, mladými umělci, hollywoodské, módní a zábavní scény. A my jsme přenesli Koi sem do našeho hotelu, protože máme podobnou klientelu. A zdejší Koi je u ní velmi oblíbený. Je tady velice rušno. Jídlo je vynikající a scéna je pochopitelně úchvatná. U večeře a u oběda je to opravdu podívaná. Dobrou chuť, ale nepřežeňte to. Jako v jiných módních restauracích může účet vyvolat lehké zažívací potíže. Schovejte si pár dolarů na příští návštěvu. V New Yorku je dostatek míst, kde můžete utrácet. Tak si... Hotel Mandarin Oriental je bezesporu úžasná nemovitost. Je to klenot v koruně města. Je v Time Warner Center přímo na zrenovovaném Columbus Circle s úžasným výhledem na Central Park. Je prostě fenomenální. Time Warner Center, otevřené v roce 2003, je nejprestižnější adresa ve městě. Zvedá se nad jižním Central Parkem a Columbus Circle, jižně od místa zvaného Horní West Side. Je to první velká stavba ve městě po tragédii z 11. září 2001. Stavba nových dvojčat tak brzy po útoku byla považována za silný symbol. V tomto chrámu luxusu mezi 35. a 55. poschodím najdeme hotel Mandarin Oriental. Skutečná oáza uprostřed města v orientálním stylu typickém pro tento hotelový řetězec poskytuje nerušený výhled na Central Park. Nejslavnější městský park na světě není pro věčně uštvané New Yorkčany jen místem na procházky. Je to také jedno z nejromantičtějších míst ve městě a brzy na jaře park často vypadá jako vánoční pohlednice. Březen a duben umí překvapit pozdní vánicí. Vstoupíte halou v přízemí, vyjedete na 35. poschodí a ocitnete se úplně mimo Manhattan. Takže sice máte výhled, ale opustíte uspěchanost velkoměsta. A když jste tady nahoře, na každém poschodí je jenom 16 pokojů, takže se cítíte jako ve vlastním bytě ve městě. V hotelu Mandarin Oriental není nic ponecháno náhodě. Vnitřní vybavení se řídí principy Feng Shui. Tisíc let starého čínského uměleckého stylu, jehož cílem je vyladit energii daného místa, aby podpořila zdraví, duševní pohodu a prosperitu obyvatel. Hodně mluvíme o asijském vlivu a feng shui na orientaci celého hotelu. Když vstoupíte do místnosti, rozmístění předmětů v pokoji působí nákladným dojmem. Mluvíme o energii, jak hezky proudí ode dveří a pokračuje místností. Na 55. poschodí je z apartmá Taipan dechberoucí výhled na Central Park, řeku Hudson a panorama Manhattanu. Apartmá má 113 metrů čtverečních a jedinečný nábytek. Tato různorodost dodává apartmá nobl městskou atmosféru s nádechem Asie a Art Deco.
Michelin nás řadí mezi 10 nejlepších romantických restaurací v New Yorku, takže večer sedíte venku a užíváte si vynikající jídlo s malebným výhledem na Manhattan. A pak se podíváte jedním směrem a uvidíte za sebou tohle překrásné město v parku. Na druhé straně máte zase vinnou stěnu. Design Tonyho Chi je v souladu s přírodou, s listím a vzory na koberci a větvemi nahoře jako sochami. To všechno opravdu vyvolává pocit, že jste venku, ve styku s přírodou. Stojíte v orientálním apartmá hotelu Mandarin Oriental v New Yorku. Jsme na 53. podlaží. První, čeho si při vstupu všimnete, je tohle úžasné dřevo a důraz na detaily. Stěny jsou celé obložené jatobou. Knihovna je hlavně zábavná. Reproduktory i všechno ostatní je hezky schované. Pořádáme tu soukromé večírky a v jídelně děláme party. Ale jak jsem říkal, cítíte se tu příjemně jako v typickém velkém apartmá na Manhattanu. Když projdete tudy, tak vám ukážu ložnici a koupelnu. Vítejte v krásném lázeňském VIP apartmá v hotelu Mandarin Oriental v New Yorku. Tohle je jedna z našich nejoblíbenějších procedur. Je nabízena 4x denně a během 3 hodin je vyprodaná. Začíná to krásným zahřátím pro vás a partnera, kterého si můžete vzít sebou. Máme tady úžasnou japonskou vanu. A jsme tu zas. Vítejte v našem krásném zahřívacím zařízení. Jak vidíte, máte před sebou bazén. Tohle je fantastická postel, která udržuje teplotu na 40 stupních, stejně jako jacuzzi. Je to další koupací procedura, aby se vám uvolnily svaly před masáží. V bazénech jsou všude trysky. Ležíte si pohodlně, obklopení vodou a cítíte se uvolněně. Masírují vás bublinky a vy se uvolňujete a cítíte se, jako byste se vznášeli ve vzduchu. Zaplavat si v New Yorku s nerušeným výhledem na řeku Hudson a budovy kolem hotelu je skutečně kouzelný zážitek. Po dni plném šíleného nakupování a návštěv muzeí, co si takhle skočit do 23-metrového bazénu a zaplavat si? Na Manhattanu je to vzácnost a byla by škoda si to nechat ujít. Když se uvolníte, můžete si užívat panoramatický výhled z hotelové haly, nejspíš jednu z nejkrásnějších vyhlídek na město. Newyorčané vědí, kam zajít, a tohle je dokonalé místo pro obchodní snídani za východu slunce nebo skleničku po práci, když se na East Side začínají rozsvěcet světla. Co
Jedny z nejpřepichovějších hotelů najdete v Midtownu a kolem Central Parku. Výhled na park vždycky potěší a některé třídy jsou odjakživa milionářskou částí New Yorku. Taky tu stojí nejlepší muzea. Pokud hledáte luxus s velkým L, Horní East Side je tím pravým místem. Pátá Avenue, stále nazývaná milionářská třída, si vysloužila legendární pověst jako domov luxusních značek z celého světa. Poblíž Park a Madison Avenue, v srdci obchodní třídy, najdete hotel Four Seasons, což je stělesnění New Yorku. Hotel odráží styl města, jeho eleganci, jeho služby i jeho gastronomický vliv. Hotel navrhl čínsko-americký architekt I.M. Pei, který je také tvůrcem pyramidy v Louvru. A tento majestátní věžák s 52 podlažími v postmoderním stylu má největší pokoje ve městě. Jsme nejvyšší hotel v New Yorku, máme 52 podlaží a celou budovu. V hotelu nejsou žádné jiné podniky. Ostatní hotely ve svých budovách nabízejí obchodní střediska či kanceláře nebo další podniky. Tady je to čistě jenom hotel. Všech 52 podlaží. Budova je taky vysoká a úzká, takže ji I.M. Pei úžasně navrhl. Na poschodí máme obvykle jen 6 pokojů. Čím výš se dostáváte, tím je pokojů míň, ale přibližně je to 6 na poschodí. Většina našich hostů chce mít skvělý výhled na New York. To je také důvod, proč do New Yorku jedete, protože chcete vidět tohle strhující město a jeho architekturu. Po tříleté rekonstrukci se dvě prezidentská apartmá otevřela v roce 2005 jako naprostý vrchol luxusu. Návrháři I.M. Pei a Peter Marino spojili nadání a vybrali jen ten nejlepší materiál. Pokud si tu chcete užít noc, připravte se, že zaplatíte skromných $15,000. Toto je naše prezidentské apartmá. Tohle je výjimečné křeslo, stejně jako mnoho dalších věcí v interiéru. Je to jeden z 8 kousků od umělce Lalaneho. Výjimečné, ale velmi těžké. A zaujme prostě každého, kdo sem přijde. Máme tu ložnici, ze které je nádherný výhled na New York. Je vybavená tím nejlepším, co máme. Mluvíme jenom o hedvábí. Mluvíme jenom o 100% bavlně. Mluvíme o kůži. Tady je to hadí kůže. Tady vstupujeme do koupelny, která je sama o sobě jedinečná. Je to výkladní skříň apartmá, hlavně proto, že je z onyxu. Tady máme rezavý onyx. A taky uspořádání. Byla to velká práce, byla to těžká práce dát to všechno dohromady. Je to víc než jenom hotel. Tady se cítíte úplně jako doma. Přicházíte z atmosféry domácí knihovny s velkými křesly a krbem z růžovo-hnědého mramoru do módního koktejlového pokoje s personalizovanými hracími stolky a klavírem. Máme 4 velmi příjemná jídelní zařízení, restaurace, bary a salonky. Taky máme francouzskou restauraci, kterou vedeme ve spolupráci s Joelem Robuchonem.
Po Paříži, Tokiu a Las Vegas si slavný šéfkuchař Joël Robuchon otevřel novou restauraci v hotelu Four Seasons v New Yorku. Ateliér navrhl Pierre-Yves Rochon, s nímž už šéfkuchař spolupracoval. Atmosféra je zenová a kultivovaná všudy přítomným dřevem a spojením černé a červené. Novým prvkem je kuchyně otevírající se do restaurace, takže hosté můžou sledovat činnost kuchyňské brigády. Na jídelníčku nabízí Joël Robuchon svou slavnou klasiku jako karamelizovanou křepelku nadívanou foie gras a také novinky zvláště vytvořené pro Four Seasons jako burger s foie gras a zelenou paprikou jako poctu Americe. Nezapomeňte si včas rezervovat místo. Obvykle se na pořadníku čeká i několik týdnů. Myšlenka byla využít příležitosti. Dokázat a moct si dovolit značkovou budovu v centru, v srdci Manhattanu. Všechno začalo tady. Mít příležitost postavit hotel na 57. a 58. ulici mezi Park a Madison je velký projekt. Je to vizionářský podnik. Posledních pár let po 11. září se hotely ve skutečnosti zmenšují. Spousta investorů přešla na nemovitosti ve společném vlastnictví, místo aby zůstala u hotelů. V New Yorku se objevily pochybnosti o turistice, o její špatné budoucnosti. Je opravdu úžasné, že se newyorská turistika takhle vzpamatovala. České znění ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, v roce 2012.